Já jsem měl možnost trávit rok ve Spojených státech, které jsou známé tím, že jsou velmi daleko, pokud jde o to financovat kulturu ze soukromých zdrojů. Jsou daleko dál, protože jejich tradice je jiná. Amerika prostě byla založena puritány, kteří nepovažovali umění za něco hodné, jakoby centrální podpory. Takže Amerika nepodporuje kulturu prakticky vůbec. Ale máme společné to, že stejně jako v Americe a stejně jako kdekoliv jinde na světě, i my tím, že provozujeme festival, generujeme ztrátu. A potřebujeme zkrátka dobře tu ztrátu nějak pokrýt. A ukazuje se, že to vlastně není jenom implementace amerického modelu, ale že je to vlastně tradice, která byla blízká třeba první republice. Večer je vyprodaný, je pro mě důkazem toho, že i v naší zemi už jsou lidi, kteří si uvědomují, že kultura z těch veřejných zdrojů nemůže provozovat světové umění, nemůžeme dělat světový festival, světové divadlo, světový orchestr, pokud nenajdeme další zdroje financování. Čili cílem toho večera je vygenerovat prostředky, které budou použity pro to, aby festival Stony podzimu mohl dál přivážet do Prahy velké hvězdy a naplňovat to své poslání, kterým je poskytovat prostě unikátní umělecké zážitky. Diane Reeves rozhodně patří mezi prominentní jazzové vokalistky, kterých na světě moc není. Já bych řekl, že jsou tak tři v této kategorii, což současně dává odpověď na otázku, proč už se na festivalu Stony podzimu objevila podruhé. A pro gala je to skvělá volba, tím spíš, že se nám podařilo Diane získat pro program, který je skvěle šitý na míru Smetanově síni, která, jak znalci vědí, není úplně snadná, pokud jde o akustiku zvučených koncertů. Bam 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 b